dali svůj mobil do režimu spánku a uložili. Jiný divadlo opravdu může začít. Zima, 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 všude je veliká, všude sníh, všecko letě na tři dámky zamyká. Domy jsou mít jako dort, všude bílé, cukroví, severák a silkor, kůtoku se hotoví. Spíše ze mě, ohnivý letní čas, kdy zrcadlo slunce k nám jasný září se všemu může. Dí, duše země, mrazivý zimní čas, kdy pravé slunce nám duchovně svítí z hlubin vnitra. Jasný letní den je zemí snem. Velebná zimní noc je zemi dnem. Vážené dámy a pánové, milé děti, stále sobě neseme prožitek vánoční doby, která se klene v nádherném oblouku 12 svatých nocí, od štědrého večera přes den Božího narození až po svátek tří králů. Tato doba má v sobě tu kouzelnou moc, že nás obdarovává mnohými neviditelnými dary, které, pokud si je uchováme ve svém duchu, tak nás mohou provázet, posilovat a obohacovat celý čas letošního roku. Letošní rok má na konci svého letopočtu číslici 8. Historie naší země nás učí, že právě takzvané osmičkové roky mohou být něčím významné a dokonce přelomové, naplněné změnami a převratnými událostmi. Ať už jsou tato očekávání v případě roku 2018 opodstatněná či nikoli, ať už se naplní či ne, my posilnění vánočním prožitkem si můžeme díky vědomému jasnému myšlení, ducha přítomnosti a míru plné pevnosti vlastního středu zachovat odstup i nadhled ve všem našem konání vždy, kdy se ocitneme ve víru událostí života veřejného, profesního, rodinného či osobního. A možná se nám dokonce podaří postoupit být jen o ten jeden malý kruček upředu ve chvíli, kdy budeme stát před novou nebo staronovou výzvou. Tři králové před sebou také stačili výzvu. Dokázali ze znamení, která upřeli, vytušit a rozpoznat velikou událost. Bez zaváhání a neopilně se vydali na svou pouť vstříc nejisté budoucnosti, vyzbrojení jen vírou a důvěrou v to, že je hvězda povede po správných cestách až k cíli. V sobě si nesli také odhodlání podstoupit i útrapy a usilovně kráčet bez ohledu na to, jak dlouhá a obtížná může být cesta. A po celou tu dobu ochraňovali a opatrovali, jak oko v hlavě, všechny vzácné dary, aby je pak ve správnou chvíli předali tomu, komu byli určeni. Přejeme nám všem, abychom si na naši cestu rokem 2018 dokázali vzít schopnost číst ve znamení doby, kterou žijeme. Abychom dokázali nést ve vědomí, že ač každý kráčíme po své jedinečné, osobité cestě vlastního života a osudu, nikdy na ní nejsme zcela sami. Též vědomí toho, že je mnoho soukupníků v okruzí, kteří kráčí před námi, za námi, s námi i kolem nás. A že, ať už kráčíme kamkoliv, vždy nás od zemi doprovází naši věrní, neviditelní průvodci nad námi. Požehnaný rok 2018 nám všem.
Zima všude je veliká, koho smích nevzetě, ten to rýmo odpytá. Mm-hmm.
to máš na sobě? No si říkal, že stačí si kravatě. A co to bylo? No teď si říkal, že tady budou bajky. Zvířata jezdí na kole? Radši nej. Kdo o tom vysvětlí? Radši dáma předvede. Bajky? Ne, pohádku o... Radši rovnám se. Wait.
vám příjemnou zábavu. Ooh.
Jak se máček, víte lipka,
stavím Lukášovi. 4 minuty 59 sekund. 8. 57. Jaro! Hej! Jaro, vidíš, kolik je tady lidí? Tady! Vidíš, že to necháváš? Jaro, jak to vypadáš? Dobrý je! Já dobrý! No, tak se uvádím Avengery, je? Jaký Avengery? No, říkali, že to bude. To logicky, takže logicky navazuje. Kapitán Amerika, a... Pán, počkej, brzdí. Logicky následuje. Odin, Freya... No prostě germánská mytologie. To ne. Tak to je trošku trochu. Odin, hodně. Tak čtvrtá třída, kdy vás svým divadlem chtěla přenést do Asgardu mezi bohy germánské mytologie. Tak velkorysí. Možná bych mohl navštívit ještě
od Atroka. Možná bych i od ní získal skvělé ver. Podívej, Broku, co se odnáší do Asgardu. Zadím se o svou hlavu, tím z tak úžasného nedokážeš vyrobit. Máme tři skvělé dary pro Asy, ale do Asgardu je odneseme s tebou. A víru si vyzvedneme potom. Máte nějaký sny? Samozřejmě, že mám sny. Třeba zahrát si v NHL. Řeknete dámy? Ne. Tak to vám teda pěkně děkujeme. Doufáme, že pátá třída bude o něco vzdílnější. Zábava. Naschledanou, milý pane učiteli.
Stejně by ti to nepomohlo. To má být ta dávná Indie. To, co jsme brali, ne ta dnešní. Víte co? Já jdu domů. Mám ještě trénink a budu to psát až večer. Jo, ty koně! Iho! Thank you.
jenž mezi světlem a temnotou stojíš. Buď bojovníkem světla, miluj zemi, záživý drahokam, proměňuj rostliny, proměňuj zvířata, proměň sám sebe. Bye.
Směj se. Setřes ze sebe zemi a čekej. Neboť on k tobě přijde. Thank you.
myšlí, tvrdý nebo měkký. Tak pozveme oba dva a potom si vybereš. Pískovče, zažij to. Nasypej. Přichází princ Šedič z Čidičového království. Thank you.
Thank you.
mě, jsem ze všech nejmenší. Já jsem Santa Maria a vezu admirála všech mořů, Krištofa Kolumba. Krištof Kolumba, jste celkem zmínil paní Božky. To tedy ano. Holky, abychom dovolili, já se z toho snad potopím. Admirál nás v tom nenechá. I když jsem si všimla, že se píše dva lodní deníky. Jeden je falešný. A jeden opravdový. Blíží se bouře! Ten strašný vítr nestačí chlámec! Vito, Mario, blíží! Můj milý deníčku, zažili jsme hroznou bouři. Trvala 3 dny. A myslím, že se na lodi chystá vzpoura. Budeme přijít smrti. Bohu se chváme. Zavujeme. Dost! Bůra se trestá smrti. A my potřebujeme každého muže. Zatří se nám, v zatřínu uvidíme ženy. Like an old geese.
didn't talk to me. Came in the trigger, feel like strippers in a real club. A broke hoe can only point me to a rich hoe. A yellow bitch with green hair, real weirdo. Black man, yellow lamb, red like yo. They say that who I know just came in to decide though. It's so much money on the floor, we buy school clothes. Why you break the money machine to the club?
Yeah.